Tak ahoj všem, který mě teďka sledujete. Tady to videjko nese název Podvědomé negativní programy. A ráda bych ve zkratce vysvětlila, o co se jedná, jak to poznat a co s tím. Takže podvědomí negativní programy jsou vlastně určitý nastavení mysli, který jsme si buď to stvořili na základě nějakých domněnek z toho, jak se k nám vlastně v dětství chovali naši rodiče a naše bezprostřední okolí, a nebo který jsme převzali od našich předků a od našich rodičů a vlastně z toho okolí, kde jsme tedy vyrostli. A tady ty vzorce se předávají z generace na generaci, dokud v tom rodu nepřijde někdo, kdo si začne uvědomovat jejich dysfunkčnost a kdo si vlastně začne uvědomovat, že je to problém a že to takhle už dál nechce v tom svém životě. A nezačne právě tady ty svoje nastavení měnit. Nicméně většina lidí si tady těch přesvědčení vlastně vůbec není vědoma. A dokud nepřijde třeba nějaká závažná vnější událost, tak ani nemají potřebu nebo si neuvědomují vlastně, že by to mohli nějak změnit. A oni vlastně působí ve všech oblastech našeho života, ať už je to oblast vztahů, oblast práce, oblast financí nebo našeho zdraví. A poznáme je právě podle toho, že tady ty oblasti jsou nějak problematický. Ať už víc nebo míň, ale zkrátka nejsou radostní. Oni nejčastěji tady ty přesvědčení, tady ty programy vycházejí z nějaký emocionální bolesti, kterou my jsme neměli možnost jako zpracovat, nějak začlenit, anebo jsou to nějaké emoce, které jsme prostě potlačili v tom dětství. A oni vlastně působí i jako takové entity, takový jemně hmotný prostě entity, který nám do života přitahují právě ty odpovídající frekvence a který se živí tou naší emocionální bolestí. Ať už je to strach, nebo je to stud, nebo třeba pocit viny. A třeba šamani, ty právě pracují tady na těchto z těch úrovních, kdy se vlastně napojují do těch duchovních sfér a komunikují právě tady s těma entitama. To je jako fakt něco, co prostě... není to výplod fantazie, skutečně jako je to velmi mocný, tady ty naše přesvědčení. A já věřím tomu, že když se vlastně vydáme na tu cestu, kdy je začneme teda nějak měnit, tak opravdu vynikne na povrch to naše skutečné jádro, to naše skutečné já, a to nám právě začne přitahovat do toho života ty odpovídající frekvence. A to jsou frekvence lásky, to jsou frekvence radosti, frekvence zdraví, frekvence hojnosti. A já jsem tady na tu cestu už vykročila a už jenom za tu krátkou dobu, tedy co se tím nějak zabývám, tak si všímám těch velkých změn v tom svém vědomí, v tom svém myšlení, v tom, jakou mám energii a jak vnímám ten svět. A my už, naše generace, skutečně máme k dispozici ty techniky a ty metody mnohem větší, než měli ty naši rodiče a rodiče našich rodičů. Takže opravdu můžeme vykročit tady na tu cestu. Takže pokud máš odvahu a chceš být ve svém životě šťastný nebo šťastná, tak si najdi ten čas a začni tady ty svoje programy objevovat, poznávat a měnit. Jo? Je to sice nějaká postupná práce, je tam potřeba vyvinout nějaký úsilí, ale určitě se to vyplatí. Tak to je za mě všechno a přeju všem hezký den. Ahoj.